Jo, ahoj, vítám vás v dnešním videu, no a dneska jsem se přebarvila a celý svět se přebarvil. Ne, kecám. Mám nový Photoshop a ten se jmenuje Megafoto a určitě se stahujte, protože je fakt dobrý. Jinak já vám teď ukážu další věc. Jen čekaj. No, takovéhle to může až být. Tak mě vidíte trojmo. Modrou, zelenou a červenou. Ale to jsem jenom jedna z nás. A co si myslíte? Kdo z ní jsem? Napište mi to dolů do komentářů. Jdeme dál. Tohle bych mohla dát do nějakého horor senku. Jaký song a takhle by to prostě blikalo. Já mám ty modrý a červený oči, tyjo. Je to zajímavý. Jdeme dál. Wow, tak tohle je hodně pěkný. Jo, je to moc krásný. Takže teď vám představíme další Photoshop. Jo, tohle je hodně divný. WTF? To je tak divný. Vidíte, tohle oko je menší a tohle oko je větší. Jsem ošklivá? Napište mi to do komentů. Jo, podívejte se na to. Hodně pěkný, tyjo. To bych mohla dát do nějakého lepese filmu. Že by tam takhle prošel duch. Nebo nějak takhle. Ale jak se to úplně pomalu otáčí. To je úplně nádhera. A tohle je asi pro toto video všecko. Doufám, že se vám líbilo. Zanechte like. Nějaký pěkný komentář. A jestli jste u mě noví, tak možná i odběr, když mě ještě neznáte. A nezapomeňte kliknout na zvoneček. Takže Hendická, čus!